Čus lidi, tady je Okurkář a hlásím se s dalším replayem z World of Tanks. A dneska tady máme stroj, který na tomhle kanále ještě nebyl. A nebyl tady ani jeho starší brácha, ale byl tady jeho mladší brácha. A je to už poměrně dlouho, je to víc než rok. A mladší brácha je LTBák. A teď tady mám staršího bráchu, to je prsa 4 Lightweight. Když LTBák vyroste, stane se z něj Lightweight. Ponechá si všechny dobrý věci, pancíř, rychlost, mobilitu. Dělo je poměrně přesný. Na APčku penetrace taková jsou, ale ty APCRka to docela vystačují. V desítkách stejně budete muset flankovat, ale to musíte skoro se všema lightama, bez ohledu na týr. A tenhle tank na rozdíl od ostatních má pancíř, který si troufnu říct, že většinou funguje dobře, všichni víme 1390 a ty ptákoviny to dingá úplně nesmysly, ale tohle to je schopný dingnout, protože to prostě má. Má ten pancíř a kromě nějakých opravdu vysokopenetračních děl, který vám to perou sem a nebo na ten horní plát, tak tenhle tank je schopný odcinkat v haldaunu, je docela nepříjemný, když se vrtíte, jste schopný dingnout poměrně zajímavý věci. Tak, kde to jsme? Jsme na Murmance, to už se poznali a jsme v četě, tamhle je Andy a Shelby. Shelby ve Škodovce, Andy v Leošově, Andy. XP Leoše, Shelby, myslím, XP tu Škodovku, chce to TVPčko, ten totální zabijákový desítkový stroj. A já jsem si řekl, že zkusím udělat tu misi LT15 na 260, takže mám tady zapnout tu misi 260, a proto s ním jezdím toho lightweighta. A jdeme na to. K tomu LTBáku, když tady byl LTBák naposledy, tak to bylo na Malinovce, bylo to ještě před změnou z toho spotu, že předtím, teď už je to kruh, předtím to byl čtverec. A udělal jsem misi na 200, na LTAčko, T5Ačko, LT15. Takže už asi tušíte, o co tady půjde. Tak. Krásný první spot, pěkný 425 leve. Tam stojí výborný křoví. Jsem spotnutý, zkusím ještě vykouknout, zajedu, jsou tady ty housky, začínám se vrtět. Tadyhle to křoví z obou stran. Tenhle ta pozice z obou stran je poměrně důležitá. Na normálním game modu je to takový bezpečnější nastřetnutí, protože ty týmy startují v podstatě přímo proti tomu. Tak nebo to, kdo se dobře narodí, koho tam dřív pustí. A který light vlastně vyhraje tohleto. A tím, že já jsem si řekl, tak sem najdu prostě velmi agresivně. Jiný soupeř má volajtan navíc, ale má tu 1390 a tady krásná poprava. Už mám 2500 spot a to je teprve minuta do hry. A vypadá to, že mám kliku, že celý nepřátelský tým se rozhodl, že pojede sem. Já už jsem si řekl, že o tam tak zmizím, protože přeci jenom naši tady nemají moc tanků, žádný moc velký pancíř, navíc ten soupeř pušuje. A už říkám klukům, že by se měli zkusit stáhnout, dokud to jde. Myslím, že Andy už tam jednu dostal, Shelby, nevím jak na tom je. A vidíte, že všichni tanky, co jsou trošku rychlí, tak o tam tak zdrhají a ty, co jsou pomalí, tak mají smůlu, já tady trošku škubu kameru, protože se snažím získat nějaký křoví, ve kterém bych měl dohled ve chvíli, kdy ty tanky začnou vyjíždět z toho pole, aby kluci za mnou měli šanci prostě něco nastřílet. Schovali se tady do těch křovíček, tady to je velmi výborná taktika, když vám vlastně soupeř dobije tady z toho území, tu levou stranu mapy. No na méně mapě je to ta pravá, ale z této strany ta levá, tak prostě vy, když se zakopnete tady, tak soupeř dobře, může projíždět tady tudy spodem. Takže trošku lepší pozice by byla být možná tady nahoře. Ale jste schopný s těma tankama tady vzhádu, tam je takový ridgelinek, je tam důnka, je tam spousta křoviček, že jste schopný, já je nasvítím, oni stojí dva čtverečky za mnou a je poměrně šance to rozbít. Já se tady snažím, tak říkám 50-16, už je třeba i vypnout, protože už je poměrně blízko. Tady musím přijet a je mi jasný, že se spotuju, takže okamžitě odjíždím. A vidíte, že tam mám už od začátku hry APCRka, trefilo mě TVPčko. Do boku toho tanku to není taky problém, nechtěl jsem ukázat bok té desíce, která dostává krásně na kopním od kluku, teď Artenka, a bohužel netrefila. Znovu jsem se rozsvítil, 37, koukám na ní, střílím, netrefuju, Andy dostává totální nákup. Já říkám, hele 213,90 je na ránu, jedu si pro něj. Bitvujem s ním 6-5, 6-6. Trošku rychle nám to umírá, já mám nějaký 3800 spotting a balím. Za 13. A tady přijde takový moment, na který nejsem moc hrdý. A 13. se spotuje a místo toho, abych si zastavil, protože on mě neví, tak střílím za ty jízdy. Chci ho zramovat. Dostávám od štrůdla.
To byla chyba, tady vidíte, to byla chyba, měl jsem zůstat někde tady vzadu za tím barákem, prostě trefit tu třináctku, tady jsem mohl dost jednoduše umřít na to, že by mě trefil ten šturm, ta naše Artina mě mohla detreknout, to byl trošku brutální play od něj, ani ten tank nevoznačil, myslím si, podíváme se, ne, nevoznačil, takže to bylo tak jako fakt opravdu na halus, tady jsem mohl krásně přijít po všechny svý hápka, ale naštěstí se tak nestalo a já tady pokračuju v nějakým tvrdým spocení, 34 stovka vypíná našeho bulldoga. Kluci to tam do něj sázej. A co mě vidíte dělat je, snažím se jezdit tak, abych měl ty tanky v tom bíli, v tom takém tom světlejším kruhu, v tom kruhu na spocení, ano, tady výborný řízení, Vokurkova škola, to se prostě nezapře. A teď se tady snažím držet na spotu tu té desítku, říkám si, pok, tady bych mohl zkusit ráno, zkusím vystřelit, myslím, že tato rána neprojde, až Trudl se mezi tím rozhodl, že vypne toho tygra v té bázi. Nevím, co tam ten tygr dělal, je to 8-8, jsou to tři housky. Já, dvě devítkový metka proti Štrudlovi, té desíce a nějakým osmičkám a dalším dvěma houskám. Teda třem houskám. Tady kluci tři je tu té desítku. Což je škoda, není to můj spot, až tady jsem dostal nějakou asistenci. Říkám si, zkusil spotnout doma, sakra léve. Odjíždím zdrám, vidíte, že tady se vám z toho asi dělá trošku špatně, jak škupu tou myší. Tady jsem si říkal, sakra, musím se hýbat, protože přeci jenom jako light, tady těch situacích jsem asi jeden z mála, který bude většinu času svítit, takže musím se furt hejbat kvůli těm Artinám, protože dřív nebo později se na mě zaměří, že jo, zvlášť, že to late game, ve hře zbývají nějaký tři normální tanky, plus já versus prostě nějaký ty tanky, je dobrý se hejbat. Tak, teď si říkám, kudy to mám jet a teď si tam GV Panther říká, a teď vidíme tam to TVPčko. A teď přijde taková jako trošku zvláštní rána tý M53 na tu té desítku, to už tam dlouho nebude. A já jsem si říkal, že tam asi pojedem vyřešit to TVPčko, což si zpětně za to nevím, jestli byl úplně výborný nápad. Protože tam jedem všichni tři. TVPčko mezi tím vyvraždí ty Artiny, to je víc než jasný. Navíc má plný hápka, což by neměl nějaký problém, protože my ho máme prostě, já dám ránu, Andy dá ránu, Shelby dá ten svůj klip a TVPčko je mrtvý. Jenomže, to nebude tak jednoduchý, naše Artina nesjela do toho dělíku. Betlí s ním tady tak nějak zvláštně a to TVPčko ho vypíná. Pan Camembert prostě nám tady popravil všechny Artiny. A teď jsme v takové špatné situaci, se podívejte, jo. Já, Andy, Shelby, za náma ten úděs. Jsme na takovéhle pidí prostředí a ve hře jsou tři Artiny. Navíc tamhle se spotnul Štrudl. Já naštěstí, já teda furt nesvítím, takže já se snažím svítit, to nechci střílet, teď jsem vystřelil. Bohužel ta náš náru. Problém tady to devítko Štrudlo je, že já ho musím trefit prostě čistě do boku. Zepředu nemám šanci. A teď GV Tiger prase vyřídilo. Vyřídilo úděse. Teď si říkám, spotnul jsem se, nespocem se. A vidíte, jak se tady strašně mrcasíme? To si říká o bombardéra. Tamhle Štrudlo bohužel nedostal. Já se s ním taky spotit a teď je to špatný. Ta desítka se objevila spotu, ta desítku. Krásně šel by s Endym double tap. Jede TVPčko. Říkám si, teď už bych si mu měl dát tu ránu, protože budu svítit určitě. Ale naštěstí jsem uhnul. A tady vidíte, co jsem říkal, ten pancíř. Jedna Artina trefila tady na dobrý snapshot. A teď si říkám, sakra, musíme od sebe. Prásk. A tam bylo vidět, že i ten Štrudl, že mě prostě dingnul s tou svojí brutální penetrací 308. Šel by tady zůstává proti té Škodovce. Andy bohužel svítil, takže dostala ránu a já říkám si tady s Andy, musíme zmizet, musíme odjet dopryč, protože já jsem neviditelný tank, že jo, já odsaď odjedu, Andy taky zkuší odjet, nemůžeme tam zůstat tři u sebe, ta Artina, to by nás prostě vystřelili, takže šel by tam zůstal proti tomu TVPčku. A my s Andym jsme si řekli, že pojedem zlikvidovat toho Štrudla. Akorát to bereme trošku scénickou cestou, tady koukáme, ptáme se Shelby, jestli vyřídí to TVPčko a Shelby říká, že by to snad měl zvládnout. Takže koukneme, jak to tam vyřeší. Shelby 26 hápek, TVPčko ho naštěstí nerolnulo. Ale 26 hápek a 3 Artiny ve hře, asi víte, co to znamená a nenechá se na sebe dočekat, takže Artina vypla. Shelby ho a už jsme 2 proti 4 a Štrudl se tady spotuje a začíná vodížet a teď nevím, jestli couvá nebo jede popředu. Aby nekecal, Štrudl couvá. Andy ho netrefil, já ho taky netrefil. A on jak není v tom switch modu, tak teď jsem si na něj dal autem, tak říkám, tak to bych ho mohl zkusit vypnout. Teď vidím, že se vypíná do switch, že zkouším dopředu. Tady jedu za ním, teď zkouším ten track. Tady jsem měl zamířit na ten track ručně. A Andy netrefuje a Štrudl ho zramovává, což je škoda. Teď tady jsem měl auto, jim říkám si, sakra, ne, nech mě, kámo. Co děláš?
tady, kdybych to vyřešil s chladnou hlavou, tak jsem měl mít, tady jsem byl nad ním, takže ta rána prošla, ale tady jsem měl daleko dřív prostě zaměřit ten track, nech počkat si s tou jednou ránou a pak se ho prostě ukroutit. No a tady už je můj, tady už se jenom modlím, aby mě netrefila ta Artina. Ještě jsem to nakonec úplně nějak nahalu streknul. Furt se mrtím, snažím se být za ním schovaný, protože on by mohl absorbovat většinu rány a teď rychle pod ten horizont, ať nedostanu tu ránu od té Artiny. Tak a jsem sám proti třem Artinám. A mám 5500 spotting a 2000 damage, což znamená, že mi chybí nějakých 600 damage na to, abych udělal tu misi. A mám nějakých 6 minut na to, abych našel a zestřílel ty Artiny. Což je vždycky trošku nebezpečná situace, zvlášť když mám 600 HP. Tenhle tank má další výhodu, ten pancíř vám umožní od těch Artin občas přežít nějakou ránu. Hlavně těch nižších týrů, který vás nemusí prostě dávat za full, jako 1390 je schopná být one shotnout ta sedmičkou Artinu, tadyhle tank je schopný tu sedmičkou Artinu nějakým způsobem trošku jako vstřebat. Spotnul se mi ten GV Tiger prase, ale bohužel mě spotnul zpátky, takže já nezastavuju, nesnipím, zapojuju prostě hippy hippy shake, kroutím tady bokem, koukám se kam jedu, to je vždycky důležitý. A teď jsem zasnul a říkám si, tak zkusím to. Tady Andy mi říkal, že mám jet takhle do okola, já jsem si řekl, že bych to mohl zkusit tudy. Protože tady v podstatě bych mohl taky přeci jenom něco nasvítit. Takže tady jedu po tom ridgelineu, abych byl když tak schopný rychle uhnout. A nasvítil jsem si tu SU-14 dvojku. On mě nespot, takže já si zajíždím, abych byl krásně zatím. On tuší, že svítí, snaží se hýbat, ale tomu nepomůže. Protože můj reload je dostatečně přesnej a rychlej, takže v tuhle chvíli už jsem jenom sám proti dvěma Artinám. Máme 9 killů včetně, bohužel to nevystačí na bratry. Bratry bychom měli, ale bohužel to nestačí na zásadní přínos, protože jich budeme mít dohromady jenom 11. Ta houska, co mi vyplalo to Amixo, nám vlastně sebrala Crucial Contribution, že jo, Parchant 1. Tak a tak jsem si spotnul toho GV Tigra. A on mě nespot, takže já si tady najíždím si nahoru, abych měl nějaký lepší tenost. To dělo je docela přesný, možná jsem si měl popojet víc, on mi nevím ani jestli mě spotnul, ale já věřím, že tam bude, takže na slepici jsem ho netrefil. Takže tady zapojuju nějaký další taniny. A jdu takhle pěkně přes vršek, tam si říkám, že bych ho mohl spotnout, no a tady myslím, že mě spotnul. Nespotnul mě, ale ví, že svítí a ví, že je po něm. Momentálně je do konce hry 4 minuty. A já už mám dost damage a spottingu dohromady na to, abych to misi udělal. Tady ta 44 mi gratuluje. Ale v upřímně tady to jako přehrát si v lightu 3 Artiny by měl umět každý. Pokud to není ve městě na otevřený mapě, ten dohled hraje prostě ve váš prospěch. Jediná nevýhoda je, že když ta Artina bude prostě někde opravdu sedět v křoví, tak vy musíte přijet na blízko. A já tady docela riskuju, že zahodím tu hru, měl bych najít do kepu. A měl bych ještě často kepnout. Teď mi dochází, že tady ta Artina asi nebude, protože už bych dávno svítil. A tak si říkám, sakra, já to zkusím do toho kepu. Já jsem si nebyl jistý, kolik potřebuju na kep, že bych to možná stihnul. Ale mám pocit, že na to prostě nebude čas. A tady vlastně efektivně už ztrácím čas na to, tady tu Artinu jsem měl hledat. Tak teď vyjíždím do kepu, zjišťuju, že potřebuju nějaký 3 minuty 20, je bohužel prostě 3 minuty 15, takže o čtvrt minuty to nestíhám. Takže teď píšu, to je 44 not enough time. A projíždím tady tím středem, ať říkám, že ta Artina prostě někde musí být tady na té straně, takže pojedu. Plán byl takový, že se zkusím dostat kurník shopa. Plán byl takový, že se zkusím dostat tady tudy takhle do okola. A pojedu. Artinu jsem si spotnul, mě spotnul, dám první na kolečko, hejbu se. On to opravuje. Otáčí to na mě. Dobrou. Game over. 3000 damage, 5000 spot a nějaký drobný tomu, takže mission accomplished. Johoho. Stále mi teda všechny APCRka, tady na konci jsem mohl střet i APčka. Ale ty APCRka chovají se trošku, lítá to rychlejší ta rána a tak dále, no. A navíc jsem byl úplně ve víru té hry, takže jsem gold noob, přiznávám.
na ty poslední rány už ty APčka stačily úplně dokonale. Mohl jsem ušetřit nějaký kredity, ale v tuhle chvíli o kredity vůbec nešlo. Tady šlo o tu mysli, šlo o to vyhrát tu hru. A to se mi povedlo, takže se jdem podívat na ty staty. Tak, a tady máme ty statíky. Mko, Paskučijovka, Patrol Duty, neboli hlídka, a k tomu dva značky a jako bonus ta splněná mise, což prostě, jo, konečně je to tam, je to další s vyznamenáním, takže už stačí jenom vylepšit jednu misi, nebudu dělat heaviny. A bude v garáži 260, tada, tak, kouk na výsledky, to nějaký skoro 1650, base expo je vidět, že v té četě jsme to naprosto potáhli, že to nějakých 11 000 damage v četě, další je tady ten GV Tanker. GV Panther a pak prostě už to nestojí za řeč, to je v podstatě jedna, dvě rány za každý ten tank. Na druhý straně ten Strudel docela to potahal, přece jenom to TDčko, má to furt zaměřené, to fakt dobrý tady konstrukta, vybral si nějaký ty damage za to, že tam vystřelil ty Arteny. Ještě kouknem na detailní report, nějakých skoro 8,5 km naježděno. Tady vidíte, že to dělo docela podrželo nějaký ty rány, jsem hodně jsem snapoval, střel jsem hodně za jízdy. A mohlo to být o trošku lepší, kdybych se vyzomířil, ale skoro žádná damage na velkou vzdálenost, to bylo snad jenom do těch Artin 398. A jinak prostě všechno nablízko pěkně. Opravdu výborný light, můžu jenom doporučit. Fakt se mi líbí. Spousta lidí říká, že VZ a Ručko jsou o něco lepší. A uvidíme, Ručko budu mít snad už za chvíli, protože právě jsem vyzkoumal tu sekačku na trávu a ne špice. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. A po nějaký delší době zase nějaký takový light gameplay, opět splněná mise LT-15. Takže nevěste hlavu, já když jsem viděl ten matchmaking, tak říkám, to snad v životě nemůžu dát v tomhletom. Málo hápek, relativně blbá mapa. Není to taková ta klasická Prochorovka nebo Malinovka, kde opravdu ty čísla těch scoutů lítají. A je vidět, že prostě naspotit se dá i tady. Stačí, když prostě máte dobrý... Dva lidi v četě, který prostě střílej na to, co vy jim rozsvítíte, a to pak ten spotting přibývá jedna báseň. Tak jo, budu se s váma těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se, nazdar.